Oveľa vyššie tempo, samozrejme. Švédska hokejová škola, bolo to vidieť. Nejak začali sme celkom dobre a potom sme tými vylúčeniami sa dostali sami pod tlak. A bol dobré v tej druhej tretine, že sme dokázali my zatlačiť a otočiť to. Ale musíme popracovať na tej tretej tretine a aj tá presila 5 na 3. Jednoducho tam, keby nám padne ten gól, kde sme mali šance, tak mohlo byť rozhodnuté. Nedisciplinovaná první třetina, hlavně ode mě teda. Nedali jsme, moc jsme v první třetinu jsme se netlačili vůbec do brány, nechali jsme soupeře hrát. V druhou třetinu jsme na ně vlítli a dali jsme tři góly. No, pak prostě jsme tu cestu k tomu vítězství prostě nenašli a ten zápas jsme nezvládli, no, takže ponaučení pro příště. Nedopadlo to přesně tak, jak jsme chtěli, ale byl to těžký zápas a tam samozřejmě jsme chtěli brát všechny tři body, ale průběhem toho utkání ten jeden bod jsme si aspoň minimálně určitě zasloužili. V první třetině si myslím, že jsme měli dobrý začátek, pak díky zbytečným vyloučením jsme trošku ztratili tempo hry a pak teda to samé jsme pokračovali ve druhé třetině, že bylo se strašně vyloučených, furt jsme hráli ve čtyřech. Teda se nám povedla ta pětiminutovka, kdy jsme to otočili, ale ve třetí třetině za spojedné chyby asi zbytečný, tak jsme ztratili to vedení a to prodloužení pak 3-3, to už je prostě kdo z koho a spadl tam takový nešťastný gól, tak to se stává. No. Lepší návrat do Liberce si si nemohl představit, rozloučil si se gólem před rokem a teď si zase gólem se vrátil. A tak krajší bylo ještě, keby dneska vyhráme, ale jsem rád za každý gól jednoznačně. Možná je to lepší, že jenom jeden den na to, protože člověk se v to nemusí patlat a prostě zítra novej den s čistou hlavou, protože v sobotu už je další zápas, takže určitě je důležitá nějaká regenerace a dobře vyčistit hlavu a přijít dobře vyspalý zítra na tréninka, makat prostě jako každý jiný den. Přišlo hodně diváků přes 4000, to je docela milý překvapení. Jednoznačně ano, hrát před takovouto kulisou, vidno, že lidé tu mají rádi hokej. Už nám to ukazovali v té přípravě, kdy chodili v hojným počtu a my jsme za to hrozně rádi a zase nám vytvořili skvělou kulisu a myslím, že i jim se ten hokej musel líbit. Mezi nimi jsme nemohli jim to oplatit výhrou, ale věřím, že v sobotu to bude úplně jiný. Hlavně musíme vyhrát v sobotu za 3 body a pak se uvidí, no, tak ta skupina se hrá až do listopadu, takže v prvním zápase těžko říct, no, tak máme bod a budeme se rvát o další.